Čau, já jsem Steak, vítám vás u novýho Shakea a Assassina, borci, jdeme rovnou na to. Jak vidíte, když to natáčím, tak je furt ještě Oktoberfest, protože jak byl ten epic týden, tak jsem jel trošku dopředu. Každopádně, nejdřív se podíváme, jaký drahokam, ok, rovnou začneme na další. Borci, jsme 182, tady máme nějaký zbraně, not bad, nejsou úplně špatný, každopádně. Jelikož je znova Epic Week a já jsem ho naposled jel před 30 levelama, což je docela dost, tak teď to uděláme trošku jinak, jo. Uděláme to tak, že nejdřív se najdeme zbraně, kterýma zvýšíme útok. To pak půjdeme do podzemí, uvidíme, o kolik se vylevlíme a pak se najdeme zbytek. To si myslím, že je fair, že je to dobrý, já se jenom teďka zběžně podívám, jestli něco je, není. Takže jsem si řekl, že pojedu prostě epický zbraně, abychom viděli. Nebo takhle, nejdřív si zkusíme podzemí, jestli náhodou je třeba neporazíme, 2 miliony 300, ne, vůbec nemáme šanci, jak vidíte, ani tady, že, není-liž pravda, vstoupíme do věže, není tam možnost, takže najdeme zbraně a já doufám, že tam budou na 300 ty s dírou, protože by se mi nechtěl utrácet jakoby houby za díry, ale když náhodou, tak asi jo, protože víte jak. No ale jako já doufal, že tady budou, protože tady mám jako, že epický víkend. Tak pojď. Helma, všechny atributy za 15 úplně. Hele, to já nechci. Já fakt si zbraně, jo. Tak jako samozřejmě, kdyby tam padlo něco lepšího. Štěstí, no, tak štěstí fakt taky nechci. Tak to taky vezmu, jo, když to teda nebude úplně. Zase naštěstí, ty vole. Kámo. Ty vole, zase naštěstí děláš si kozy, ale už padají halloweenský věci, to je dobrý. Tak on Halloween už bude za měsíc, pokud vím, že jo. Na 300 ty dýňový dřeváky bez, nechci, já fakt chci zbraně. Fakt potřebuju nějaký ty zbraníska. Až mě padnou. Tak to uvidíte, ten čardéš. Pokud padnou, snad, mohli by, ha? Ne? Trošku zrychlíme. Tak ale už. Jako furt nic, jo. To si děláš srandu. To jsem čekal, že ten epický ví. Všechny atributy, já nechci tohle. Já chci zbraň. No tak. Jako děláš si, zase naštěstí, děláš si srandu. To mě tam fakt nepadlo, já jsem jako čekal, že když utratím, já nevím kolik jsem utratil, 100 hub za to, že tam něco padne. A ono ne. Štěstí. Tak já nevím, ty vole. Jestli jsou i v Shakeovi retardí a dávají všechno naštěstí, no tak potěž pánbu. Každopádně moc toho nepadá. A já doufám, že tam jako něco padne, jo. Já nechci tohle. Ano, je to krásný, když to je 236. Je to o 40. Jenže, tohle já pojedu příště. A příště budu mít větší levely. Hele, na 300 ty, sorry, bez díry. Já potřebuju zbraně. Hoši. Tak tohle jsem opravdu, zase naštěstí, tohle jsem opravdu nečekal, já jsem fakt jako čekal, že to bude v pohodě, ale jako evidentně ty zbraně prostě nepadnou, nebo nevím jako. No jako útok je o dost větší, takže fakt se hoděj. Prosím, nějakou zbraň. Dobrý no, tak jako, že by to byl až takovýhle průser. To snad ne. Ty vole zase. Chápeš, že já potřebuju zbraň. Halo. Mně tohle se jako nepřijde úplně jako epic, jo, protože jako OK nějaký padly, ale že bych byl jako raketa, to přímo ne. Jako tohle je taky hezký, jo, ale prostě já chci zbraně. A jako já jsem teďka utratil nějakých 300 hub a nepadla ani jedna. A padají vole furt takovýhle hovadiny. Já fakt potřebuji zbraň.
A jako normálně si kupoval fakt nechci, jo. Fakt si dvě epický. No! No ty vole, pojď mi! No! Konečně! Co zajímavá sekera. Na 300 ty s dírou, přesně takhle si to představuju. Tak ještě jednu. A je to, budu spokojený, vole. Ještě. Ne, tohle nechci. Tak, ještě jednu zbraň. S dírou, bez díry, tam už si díru udělám, když by náhodou, pokud mě vyjdou houby. Možná ne, jak to tak vypadá. Tak. Všechny atributy 404. No, furt to bude lepší než tohle. A já beru tyhle. Dáme tam děuru. Tady. 25. OK. Teď mám útok 258 tisíc, jo. Tak přemýšlím. Tak, 258, 313. 5 milionů životů versus 49. Tak životy se moc nezměnily. Tohle jo, ještě si dám teda vylepším. Ne, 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 tady si to vylepším ještě. Tak, očaruju. Tak, teď je vyměním, očaruju znova. Dobro, došli. 314 tisíc. Zvedlo se to o nějakých 50-60 tisíc. Rovnou mrknu, co mám tady. 273. Na všechno. To je dobrý. Válečník, nájemný vrah, bojový mak. Válečník. 314 na všechno. 340 na... O, tam je na obratnost, no. A já tady nemám... A já se jenom podívám, jestli to zvedne útok, nezvedne to útok. Tady to... Taky nezvednu útok. Nechám to bejt. Nechám to tady. A každopádně mám tady ještě tohle, boxer. Na všechny staty. Všechny, 194. A tady je vlastně tohle ještě, na inteligenci. 228, tak to ne. 197, 194 a 156, 194. Jo, aha, počkej. Tak kam se to dává, jako sem? Ty vole, co? Boxer. Tak... Počkej, tak kam to patří, ty vole, boxer? Jako sem? Aha. Jasně. 116 odrzu 194, tak to můžu vyměnit rovnou. 220. 193, tak to necháme bejt. Zkusíme. Zvednu úroveň. Tak, maximum. Maximum. Maximovič. Tak, a jak si povedu? 400 tisíc. 300 tisíc. No jako je tam trošku rozdíl, ale... No, děkuju. Jeden poražený. Jo, cech ještě. Jsem připraven a jdu do sklepení. Síla, to je pro válečníka. Co máš ty, opasek? Jaha, no tak to jo. Tak to je jasný. Vstoupíme do věže, zkusím porazit tohodle. Hele, na první pokus, dobrý. Kdo tam je další? Vstoupíme do věže. 1,5 milionu. 2 miliony. Je to tam. Ooo, pěkně. Co vůbec mám já? 198 na 300, tady je 195 na všechno, nechám to tady. Bojový nebo mák? Aha. OK, ty máš co teda? 221 versus 200, takhle nechám. Pojďtem dál, jestli se to načte, nebo mi to zase spadne. Nespadne to. 300 tisíc, 3 miliony, 140 tisíc, 1 600 000, 1 500 000, no tak. 1 300 000, 700 tisíc, teď bych mohl. 1 1 200 000. 2 miliony. 9, tyhle, to je hrozný rozpětí. Tak. Zas něco padlo, ale tohle furt nejsou věci, co by mě dávaly levely, jo. Si tady mám krásný epiky, což mě přivadí k tomu, že teď bych si mohl tady dát
jakoby na jízdce ohledně mazlíku. A já možná ty mazlíky udělám teďka. Zase světlo, ty vole. OK. Voda. Ježíš, já toho žrádla pro ně mám. Světlo 124, tak to dám stín, že to nevyhraju. Vyhraju, aha, tak jo. Světlo 99, tak tady je to jedno už asi. 71,65. A 76,66. Máme furt 3 na příště. Tady pro bojovýho mága máme tuník jak blázen. Hlava, tady prstena. Všechny atributy 195 plus 3 díry. Nice. Tak já mu ho tam hodím. A já nemám stejně drahokamy, takže je to jedno. Takže to hodím zatím tobě. Tak. A my pokračujeme v krasojízdě. 11 milionů, aha. Wow, nice. Válečník. Píšou to tam? 10. 20. a tak. Válečník, všechny atributy. Co má válečník? Síla 320. Tak to se vždycky hodí. Já tohle vyhodím rovnou, aby se mi to tady nepletlo. Tak. Tohle tady je k ničemu. A je to spláchnutý, tak to rozstavím. Tenhle prsten je teda... Tenhle je úplně k ničemu, ten taky rozstavím. Tohle to je taky k ničemu a taky spláchnutý, taky rozstavím. Vás teda nechám, vás spláchnu, ty jsi spláchlej. Ty jsi taky k ničemu. Tak. Dobrý. Ještě jednou tě vylepším. Tak. Tebe už nevylepším. Vás nechám na potom teda. 11. Mrknem na to. 1 700 000. 1 400 000. 2 miliony nechám být. Podíváme se tady, jo. Jak to půjde. 2 miliony. 900 000. 4 miliony. Jako já jsem to... No, počkej. Zbraň mě padla. 235 bez díry. 404. 398. Útok je víceméně stejný. Takže to nechám tady. Což mě připomíná, že mám... Kolik mě zbývá? 305, takže tam dáme rovnou tohle. Tak. Pro průzkumníka dobrý. A ty to spláchnu. A tou stvůrců... What the fuck? 201 na všechno. Co to je? To je hrozný. Ježíši, toast tvůrců. OK. Co máš ty? 345? Jo, jasně. No ty vole, to je rozdíl. Přemýšlím, že to. Výmu, nevýmu, ty vole. No a tebe rozoberu. Ne, to je za málo, ty vole. Potřebuju. Tebe rozoberu, jestli můžu. Vrať se zítra, tak nemůžu, tak tebe rozoberu. Tady bych chtěl ten drahokam vyndat a dát ho někam, ale nechám to asi napak. Každopádně, padlo něco? No sekera. Sekera mi padla. Podíváme se, jak vypadá neklidná duše. 1 100 000. 1 600 000. 1 500 000. 1 500 000. 1 300 000. 500 000. 1 100 000. Je to tam. Jsem level, no aspoň že tak, a počkej, to je hodně, ne, 4 levely nebo kolik? 1, 2, 3, 4, no jo, 4 levely. Tak to je dobrý. Takhle si to představuju. Nebo jako celkově, předpokládám, že za ten minulý taky něco padlo, jo, ale... 2 200 000, 100 000, ještě potřebuju ještě pár levelů. Je to tam, 90 milionů, kolik mi to dalo? Další dva levely, dobrý. Chlapi, pomalu nebo začne hubarská válka. No, kámo, ta už začala. Je to tak. 188. Bum, bum. Bum, bum. Tady ještě, bum, bum. Moc pěkná, tak ti dodají další věci. Jo, díky. A tak. Tady už to asi nepůjde, co? 5 milionů.
Ty vole, tak to je hodně velký rozpětí. What the fuck is this? Tam je jednou 6 milionů a podruhé tam je 500 tisíc, what the fuck? Oh, nice! 190, boom! Já dneska udělal 18 levelů. A koliká ty seš? Horo. Jo, nade mnou, ty vole, 18 levelů. Dobrý. Já jen 8. Zatím jedu jen zbraně. Já už nemám kde východ, nebo jak se to jmenuje, je hard. No to je pravda. To je pravda, borci. Tak, tohle se dám pryč. A ještě se podíváme na 4, jen tak jako, aby se neřeklo. 2 miliony, 4 miliony, 2 miliony, 4. Hele, já myslím, že jako libovka je to v tom, že jsem se teďka zvednul o 8 levelů, takže ty věci, které mi budou padat, už nejsou o 30 levelů, ale o 38 levelů. Takže to už bude docela pěkný rozdíl. A potom tohle zdecimujeme, úplně uděláme decimaci. Tak, dobrý, ještě spáme do stinného světa. 1 400. Já jim ještě nezvedl levely. Jak to nestíhám vůbec. Tak, plus, tady plus, tady plus. Jenže tady je problém, že pro mě je teďka pondělí, když to točím, jo. A Oktoberfest je do středy. A problém je v tom, že já pokud budu chtít zítra třeba jet ten zbytek epiků, tak já na to prostě nemám další, dobře, kouzelník. Proč padají furt sekery, ty vole, jakože je Halloween? Tak já na to nemám drahokamy, jsem chtěl říct. No, dobře. Takže počkej. Kozelník. Ne. Mušlinu. Co to je všechny atributy vůbec? Jako? Co mám teďka? 863. Jo, zvedne to útok. Válečník, všechny atributy. Tady jenom síla, takže to tam hodím. Sice to sníží, ale zbytek to zvýší. Já tady mám věcí. A zase teda prsten, všechny atributy 208 versus. A nechám bejt. Tak, zvednem úroveň. Takže tak. Ještě jednou na tohle mrknem. 2 miliony. 1 300 000. Je to tam všechny. Všechny bojový mák a klasický mák. Ty máš co? 202. Tady je 211 všechno plus díra. Dobrý, to se hodí. Tak. Ještě mrknem tady. 6. 2 miliony. Aha, tak tady už to asi nepůjde. Ještě jednou. Já už nemám houby. Aha, jasně. Dobrý, no tak. Tak dobrý, tak to přišlo hezky. Takže jsme udělali 9 levelů, máme i jeden dudlík, takhle jednou, takhle boom, tyhle 10, pojď mi. No, takhle se to dělá, když si zavídu, máme 0 hub, ale myslím, že máme všechno důležitý hotový. Skoro, ještě na to domrknu. Tak, pevnost. Ty se stavíš, ale můžeme útočit. Goldy na to máme. Tak se podíváme, jak si to vede. 31 za 4 vojáky, se ti na to podívám. Tak. 10, nechci 10. 24 za 4 vojáky, se ti na to podívám. 31 nechci. 56 za 8 vojáků, se ti na to podívám. Co tam máme, dělej. 71 za 2 vojáky, radši. Známe svý lidi. Tak. Ještě něco. 81, tak. Jako dva tomu nevěřím. Hele, já dám 5 a nevěřím tomu. Dobrý, tak jsem tomu měl věřit. Budiš. Tak, 2000 nechci, to je málo. 30 000, tak za 4 vojáky se tě na to podívám.
A tohle asi nebude úplně sranda. Tak uvidíme. Dobrý, tak nic. Nemůžeme tady něco vylepšit, můžeme tady vylepšit všechno. Boom. Boom. 79, no 72. Dobrý, tak já myslím, že máme hotový kompletně všecko, pokud se nepletu. Pevnost je, podzemí je. Sinclavy, tak co tam, že jo? Postava, doktor Abavu. Já můžu tak maximálně koupit novýho ubě, až znovu pojedu to, tohle. Zítran pro vás příští týden. Každopádně mám toho tady spoustu, tak uvidíme, co s tím. Tak jo, já doufám, že se vám tenhle let's play líbil, pokud tě budu moc rád, když hodíte lajčisko a mějte se krásně. Ahoj!